Vítání a velmi se omlouvám, že jsem dorazil pozdě. Jednak jsem tady poprvé od rekonstrukce v této budově, takže jsem to chvilku hledal a ještě jsem trochu nabral zpoždění, protože u nás se taky rozbíhá výuka. Myslel jsem, že stihnu utéct z výuky trošku dřív a nepodařilo se, protože je spousta úředních povinností, takže doufám, že to nebude vadit a že se to všechno stihne včas. Já bych na začátek řekl, že mám velikou radost a je opravdu potěšením, že můžu tady vystoupit, přestože nemám, nejsem přímo spojený s lingvistikou, ale od dětství, i když jsem se zabýval něčím jiným, tak bych řekl, že k tomu mám vztah, nebo tak na dálku se mi to velmi líbí, tato oblast. A dokonce shodou okolností, teď zrovna o víkendu, jsem si četl ve vesmíru článek od paní profesorky Hajíčové, který vyšel někdy v září, ale já teda se zpožděním jsem to četl až teď, tak jsem si četl o pražském lingvistickém kroužku a podobně. Takže mě velice těší, že můžu tady se setkat s lidmi, kteří navazují na tuhletu tradici. Já budu povídat o tématu, které je dneska v informatice velice populární a které má v názvu tu semantiku, což je asi takové dost ožehavé slovo, protože se to chápe trošku jinak v běžné v informatice, v běžné řeči, v logice, trošku možná jinak v lingvistice. A budu se snažit nějakým způsobem přiblížit těm, kdo třeba o tom tématu zas tak moc nestudovali nebo nezabývali se tím, o čem to je a třeba i to, jak se ta tématika semantického webu vztahuje k zpracování přirozeného jazyka, kterým se zabýváte tady. Takže já ještě na začátek řeknu jenom pár slov o tom, odkud přicházím, protože pan docent Hajíč zmiňoval konferenci znalosti a třeba seminář, který děláme, ale přece jenom si myslím, že řada z vás o té konferenci třeba málo kdo tam asi byl, nebo nevíte o třeba tolik, nejste obeznámeni s tou komunitou znalostního inženýrství tady, takže bych něco málo řekl o naší skupině. Potom bych se pokusil naznačit opravdu základy těch základních technologií, které stojí za tou koncepcí semantického webu. Potom bych se pokusil dotknout velmi povrchně, protože do hloubky si myslím, že ty věci v podstatě znáte mnohem lépe než já, ale spíš jenom nějaké takové ty vazby semantického webu a lingvistiky. A nakonec mám obecně o tom semantickém webu nějaký spíš tak svůj pohled na věc, jaké jsou podle mě trendy v průběhu těch let, co tu oblast sleduju, jaké jsou hlavní asi problémy a jaká by třeba mohla být nějaká východiska. Části té přednášky jsem zpracovával pro jiné publikum, takže se omlouvám, že to třeba vždycky nebude úplně šité na míru a já to když tak průběžně řeknu. Takže opravdu jenom pár slov o té skupině, ke které se teďka hlásím. Je to vlastně skupina na katedře informačního a znalostního inženýrství VŠE Praha. Katedra je velmi malá a naopak tato skupina je poměrně velká vzhledem ke velikosti katedry, takže vlastně pokrývá prakticky všechny výzkumné aktivity. Ten název jsme začali používat asi před 4 lety, hlavně pro prezentaci navenek, takže není to žádná oficiální pracovní skupina, ale je to něco, co tak používáme pro tu anglickou komunikaci. Tady jsem vzal pár takových letáků, kdo by se chtěl podívat, co asi děláme, jaké máme okruhy oblasti zájmu, kteří lidé jsou do toho zapojeni, v jakých jsme projektech a podobně. Dá se říct, že takové 3 hlavní okruhy technologií, které jsou ovšem mají dost silné průniky, je dobývání znalostí z databází, těch běžných, relačních, dejme tomu, dolování z textů a hodně zejména z webu a ta třetí oblast je právě nějaké aplikace, které využívají technologie semantického webu. Dalo by se najít i něco jiného. V poslední době máme poměrně zajímavou grantovou podporu. Jsme ve 3 projektech Evropské unie a v podstatě všechny ty naše účast ve všech těch 3 projektech se zaměřuje na právě na ten text mining, web mining a semantický web. A je to v aplikačních kontextech analýzy multimedií, v výukovém prostředí a v medicíně. Kromě toho máme zase nějaké větší tuzemské projekty, ty se týkají spíš toho dolování těch tabulárních databází. No a co bych rád zmínil a vlastně
s vděčností, že samozřejmě při řešení těch projektů, zejména tam, kde se jedná tady o češtinu, využíváme i nějaké výsledky, které vznikají tady u vás, nějaký software a taky, že řada lidí od nás, protože u nás vlastně není dost dobře možnost získat nějaké komplexnější lingvistické vzdělání, je u nás kolega Štrosa, který je nadšenec pro lingvistiku a učí kurz aplikované lingvistiky, ale přeci jenom do hloubky, zejména pokud je o tu statistickou lingvistiku, tak jsme vlastně závislí na tom, co můžeme získat tady od nás, takže postupně už asi 5 nebo 6 doktorandů chodilo nebo chodí tady pan docentu Hajičovi a je to nesmírně cenné pro nás. Tady ještě odkaz webové stránky kegvs.cz. A to bych vlastně rád zdůraznil, to je pro mě asi nejdůležitější z celého toho expoze. Koná se každý čtvrtek seminář od 10:30 a my bychom velmi rádi taky vlastně recipročně pozvali někoho od vás, kdo se zabývá třeba tématikou, která trochu souvisí, ať už s nějakým dolováním nebo třeba přímo se semantickým webem a podobně, aby přišel popovídat. Vím, že některé tváře tady si pamatuju, že přišli si poslechnout, takže by někdo mohl přijít také popovídat. A pak bych možná ještě, to už je vlastně přechod k té další části o semantickém webu, tak abych, dokud ještě jsme tady v tuzemsku, vznikl takový, nebo já jsem vytvořil, tak to udělám asi, takový malý rozcesník webový, který se jmenuje ontoweb.cz a tam je kontakt na různá pracoviště, já to tady mám lokálně stažené, doufám, je to aktuální verze, na různá pracoviště, která se tím semantickým webem tak či onak zabývají. Nevím, proč je tak pomalé. Já to asi, že to nevypínám a nechávám tam pořád běžet všechny aplikace, to se omlouvám i za to. Takže tohle je taková stránka s velmi archaickým designem, nicméně mohlo by tam být třeba i pro vás zajímavé to, že v té pominu tady je nějaké povídání o tom, o aplikované ontologii, semantickém webu a extrakci informací z webu, je to vlastně pro tyhle ty tři oblasti. A je tady řada odkazů na různá pracoviště a projekty, která se v tuzemsku tohle problematikou zabývají. Je tam teda hodně toho o nás, jaksi v tom jsme takový neskromní. Pak je tam hodně pracovišť, které se zabývají nějakými znalostními technologiemi, je také na ČVUT, na akademii a tady na Karlově univerzitě. Mám dvě pracoviště, KSI a tady UFAL. Vím o tom, že máte tady dokonce projekt, který má ten semantický web v názvu, takže to jako taky se trošičku určitě budu dál sledovat. A ještě i tady k tomu aktualizace tohle rozcestníku, když cokoliv budete mít, co by se sem dalo zařadit, tak budu velice rád, když mi pošlete na e-mail. Takže tohle by bylo asi jako nějaký takový taková předmluva. A teď už bych si dovolil mluvit přímo o tom semantickém webu. Ten termín se objevil někdy kolem roku 2000 a snad ne. A dá se říct, že... Aha, pardon, samozřejmě. Tak jo, to je přesně ono. Dá se říct, že vlastně ta komunita semantického webu původně vznikla, aspoň jak já tomu rozumím a jak jsem to jako tak viděl a slyšel, spojením takových dvou oblastí, jednak ty webové technologie a jednak ty znalostní technologie. Nějaké znalostní technologie okolo umělé inteligence, expertní systémy, automatické odvozování a tak dále, to už tady bylo, dá se říct, několik desítek let a z určitého ohledu do toho vstupovala samozřejmě i strojová lingvistika. Na druhé straně v té době web už měl za sebou takové ty první kroky, už byl rozšířený a bylo vidět, že to je nějaká skutečně rozsáhlá světová infrastruktura, která se rozšiřuje nejenom v akademické sféře, ale i v komerční sféře, takže to začalo být velice zajímavé i z hlediska podnikání a ta iniciativa asi vzešla spíš z té strany znalostních inženýrů, kteří si udělali kontakty a propojilo se to s konzorciem V3C. Na té straně znalostního inženýrství se taky dá říct, že vlastně tam
byly takové dvě trošku skupiny, takový ti pořádní, důkladní vlastně logici a potom takový ty sloppies, ty znalostní inženýři, kteří si tak dělali, co zrovna se jim líbilo a snažili se, na druhou stranu se zase snažili trošku víc asi připodobnit té realitě než ti logici. Takže tyhle ty komunity, když se spojily, tak začaly vznikat nějaké první jazyky a infrastruktury, kterým se začal říkat semantický web. Poměrně rychle se začaly zapojovat i další komunity a jako jednu z prvních bych tady skutečně zmínil komunitu zpracování přirozeného jazyka, o tom něco ještě pak řeknu, i když si myslím, že mnozí z vás to určitě sledují, takže to asi nebude nové. Potom lidé z komunity data miningu, ta skupina, která se orientovala teda na dolování textových databází především. Potom databázisti obecně, protože ta metadata, ty strojové zpracovatelné znalosti na webu je potřeba nějak uchovávat efektivně, nad nimi vyhledávat nejenom čistě textovými prostředky, ale protože jsou to vlastně formalizované informace, tak se na to dají využít nebo adaptovat databázové technologie. Jakmile přišel ten zájem nebo ta možnost uplatnit to i v oblasti biznesu, tak samozřejmě do toho vstupovali i lidi, kteří dělají ty podnikové informační systémy, podnikové procesy, zejména v souvislosti se semantickými webovými službami. O tom já tady nemám připravené povídání, ale samozřejmě, kdyby to někoho eventuálně tady zajímalo, tak můžu třeba zodpovědět nějaké dotazy, aspoň na hrubo. Samozřejmě, že tím, že se v tom semantickém webu mluví o ontologiích, ontologickém inženýrství, tak s tím mají co dělat i filozofové. Po počátečním odmítání nebo jaksi takové frustraci z toho, že ten termín, který je v jejich oblasti zavedený, se začal používat nějakým jiným způsobem, tak se dá říct, že část filozofů poměrně významná přijala semantický web na milost a snaží se také v téhle oblasti angažovat a naopak podložit ty ad hoc přístupy v tom semantickém webu nějakým solidnějším filozofickým základem. V poslední době je velmi frekventovaná oblast v semantickém webu zpracování neurčitosti, což souvisí s tím, že ten semantický web je formálně postavený na nějakých logikách. Ty logiky lze samozřejmě fazifikovat, takže tak, jak se nějaké ty neurčitost, vágnost a tak dále, jak se modelují v různých druzích logik jako takových, tak se to postupně posouvá i do té aplikace, do těch konkrétních aplikačních nástrojů a jazyků na tom semantickém webu. Jedno z takových posledních aktuálních témat jsou sociální sítě, kde zase jde o to, že by neměly být, ten semantický web by neměl být pouze síť nějakých formalizovaných znalostí a dokumentů, ale také jsou důležité ti lidé, kteří do toho vstupují a kteří sami mezi sebou mají nějaké sociální vztahy, které se promítají do těch relací, které se potom dají odhalit na tom webu. No a ještě tedy rozhraní mezi člověkem a počítačem a také multimédia, protože tak jako na webu je stále více a více multimediálních dokumentů, tak i to semantické anotování, to opatření nějakým významem strojově zpracovatelným se posouvá i do té oblasti těch netextových informací. No a to, co bych velmi rád zdůraznil, protože ta myšlenka semantického webu je často kritizovaná až jako úplně do základu, že vlastně celé je to nesmysl, že to nikdo nebude používat, nikdy se to nikomu nebude hodit. Když tohle říkají lidé z praxe, tak proto mohou mít důvody, ale já vždycky si pro sebe uvědomím, že nebo aspoň já tak chápu, že to, že tyhle ty komunity, které jsou tady zmíněné, ještě to nejsou zdaleka všechny, že se na nějakém společném tématu, na nějakém společném aplikačním problému nebo nějakém kontextu se potkávají, komunikují spolu a zjišťují, že ta jejich semantika třeba pojmů, kterou každá ta komunita používá, jsou to třeba podobné pojmy, že je jiná a jak je jiná, to je, myslím, velkým přínosem pro rozvoj řady těch disciplín, o kterých je tady řeč. Ať už tedy ta nějaká technologická úroveň toho semantického webu bude nebo nebude mít nějakou výraznou perspektivu a výrazný průlom do praxe třeba. Já se k těm trendům a k těm komunitám potom ještě vrátím, když tak nakonec, ale samozřejmě pokud kdokoliv se chcete zeptat, nevím, jak tady je to zvykem, ale mě osobně vyhovuje nebo vůbec mi nevadí, když se někdo ptá průběžně nebo říká svoje názory nebo třeba polemizuje. Takže tady
druhý pohled na semantický web je právě ten technologický, který někdy může být trochu zavádějící. Mluví se o tom, že ten semantický web by měl vlastně vzniknout, tak jako je ten stávající web, tak by měl být vidět semantický web jako nějaký souhrn technologií, jako nějaké prostředí skutečně, které poskytuje informace člověku a nějakým strojovým agentům. Takže tady jsem ještě nezmínil jméno Tima Berners-Lee, který je vlastně takovou asi osobou číslo jedna za tím semantickým webem, což asi tak jako byl iniciátorem toho webu původního. Tohle myslím asi nemusím vysvětlovat, ale jde o to, tedy semantický web by měl být semantický v tom smyslu, že ta semantika bude srozumitelná nejenom lidem, kteří rozumějí danému přirozenému jazyku, ale že bude srozumitelná i počítačům. No a takové to nejkonkrétnější, co je semantický web, v současné koncepci, která se prosazuje těch posledních asi 6 let, je, že jde o nějaká strojově zpracovatelná data, která jsou reprezentovaná v jazyce nazvaném RDF, Resource Description Framework, s tím, že tu semantiku, chápanou víceméně jako logickou semantiku, že ta je definována pomocí takzvaných ontologií, zase v nějakém speciálním jazyce, a že nové informace se dají odvozovat částečně i pomocí těch ontologií, nebo dokonce pomocí toho základního RDF, ale ve větší míře pomocí nějaké pravidlové reprezentace, pravidlových bází znalostí. No a já o těch třech typech reprezentace dat a znalostí velmi krátce bych něco řekl. Tady je takový klasický víceposchodový dort semantického webu, který, myslím, některé ty věci jsou trošku zavádějící nebo nejsou úplně přehledné, ale je tam vidět, asi teda počím tenhle ten nástroj, je tam vidět ten jazyk RDF, nad ním ontologie a nad ním jsou tady ta pravidla, která jsou tady označena jako, že souvisí s tou logikou, ale samozřejmě ta logika je velmi výrazně i za těmi ontologiemi a do jisté míry i za tím RDF. Pod tím jsou nějaké vysloveně syntaktické, technologické, čistě technologické vrstvy, což je XML, jmenné prostory, nějaké XML schéma k tomu a kódování znaků a identifikace zdrojů pomocí URI. A úplně nahoře jsou věci, které naopak jsou teprve ve stádiu zrodu, a to je nějaká otázka důvěryhodnosti informací na tom semantickém webu. Dneska stále ještě to vypadá tak, že sice občas je nějaký výzkumný projekt, který řeší problematiku důvěryhodnosti a nebo dokonce omezeného uživatelského přístupu k těm datům semantického webu, ale je to opravdu jenom malá část. Je samozřejmě pohodlnější pro akademické výzkumníky brát to tak, že jde o zcela otevřené prostředí, kde všechny informace budou volně plynout a nebudou tam žádné překážky, nebude tam potřeba řešit žádnou důvěrnost informací, což myslím velmi brzo bude nutné řešit, aby se to posunulo někam dál. Tady mám takový úsek přednášky, která si půjde hodně jako na nízkou úroveň, protože později. Protože byla navržena pro nějaký kurz na bakalářské úrovni, takže omlouvám se těm, pro které to bude nesmírně triviální a projdu to velmi rychle, ale jenom nechtěl jsem to dávat pryč, aby se nenarušila struktura toho výkladu. Takže proč na reprezentaci semantiky nestačí takové ty běžnější jazyky, jako je HTML a XML? No, proč nestačí HTML jako takové, to je, myslím, jasné. HTML je jazyk, který je učený pro prezentaci informací, to znamená, má pevnou sadu značek, které slouží k informaci pro prohlížeč, jak má zobrazit daná data. Možná na okraji bych poznamenal, že dneska i v souvislosti se semantickým webem jsou populární, začínají být populární nějaké technologie, které se snaží co nejvíce přiblížit tomu HTML a jenom ho nějak lehce obohatit o nějaké semantické v podstatě atributy, které nebudou nějak centrálně úplně koordinované, ale budou třeba jenom doplňovat
nějakou drobnou semantiku, že třeba něco je kontaktní informace nebo něco je třeba informace o semináři a podobně. Mluví se o mikroformátech nebo taky o nějakém RDFA, ale já o tom moc nevím a je to hodně nová věc, takže o tom mluvit nebudu, to jenom abych jako trošku korigoval to tvrzení, že HTML nemůže zachytit semantiku, může, ale je potřeba nějak upravit a bude to vždycky trošku omezené, bude taková jako lehko, jak se řekne, lehkotonážní semantika. Tady mám nějaké průběžné příklady fiktivní z oblasti nabídky nemovitostí, takže takhle nějak vypadá označkovaná nabídka nemovitostí třeba, takhle se to potom zobrazuje v tom prohlížeči. Větší možnosti máme, když použijeme XML, kde si můžeme nadefinovat vlastní sadu značek, strukturu dokumentu popíšeme pomocí nějakého schématového jazyka a potom, když nějaká aplikace v úvozovkách rozumí tomu schématu, ví, co v něm, kde je, tak si může pro každou tu informaci do toho příslušného elementu sáhnout. Trošku je problém v tom, že musí opravdu přesně vědět, kam sáhnout, musí detailně znát celou tu strukturu toho schématu. Takže tady to může vypadat nějak tak, můžeme si hezky nazvat ty jednotlivé elementy, nějaká nabídka, skládá se z položek, je tam nějaký typ nemovitosti a tak dále. A celé je to podložené nějakým schématem, nebo tady v tomhle případě DTDčkem. No a jak je to s XML a semantikou? XML je stavěné pro reprezentaci dat. Takže vlastně ta struktura, to schéma předepisuje, jak se mají zaznamenávat data, ale není tam vlastně žádná semantika ani logická, není tam řečeno, že něco platí, něco z něčeho vyplývá a tak dále. Takže ta aplikace musí vlastně celou tu semantiku si ošetřit sama. Teď je otázka, nebo objevala se otázka, jestli se to nedá dělat nějak přeci jenom bohatěji, nebo tak, aby přímo v těch datech byla ta semantika lépe uchopitelná. Tady mám zase takový banální příklad. Představme si, že máme dvě realitní kanceláře, každá má nějakou svoji strukturu katalogu a když bychom skutečně úplně hloupě chtěli smíchat nebo namapovat na sebe ty nabízené nemovitosti, ty informace o těch nabízených nemovitostech, tak samozřejmě tam je nějaká nejednoznačnost, že třeba typ může být v jednom tom katalogu, že to je typ nemovitosti třeba 3+1, zatímco v jiném to bude typ položky, třeba že jde o prodej. Takže není, a to souvisí s tím, že tam není vůbec řečeno, jak se vztahuje ten element typ k tomu nadřazenému elementu položka. Jo, že v jednom případě vlastně ten typ je nějakým, semanticky vzato, je nějakým atributem té položky, zatímco v jiném případě je atributem toho, o čem ta položka pojednává, to znamená, je to ta nemovitost. To další asi nemusím rozebírat. No a bylo by dobré tohleto mít možnost namodelovat, o což se právě semantický web tady s tou vší parádou nějak snaží. Prvním takovým základním jazykem je jazyk RDF, který je vlastně vznikl asi v roce 99, pokud vím, ta první verze toho doporučení postupně se vyvíjela, že dneska už je to nějaká nová, asi pár let stará. Co se v tom jazyce dá vyjádřit? Je to velice jednoduchý jazyk, který používá reprezentaci pomocí trojic, kterým se říká subjekt, predikát a objekt. A ten vztah toho subjektu, predikátu, objektu je, dá se říct, do jisté míry takové jako v přirozeném jazyce. Ten objekt je vlastně hodnotou toho predikátu pro ten subjekt. Neboli dá se říct, že nějaký subjekt, který je nějaký webový zdroj X, nabývá pro nějakou vlastnost, což je ten predikát Y, určité hodnoty Z, což je ten objekt. No a tady jsem se pokusil zase velmi zjednodušeně naznačit, jak by to mohlo vypadat, jak bychom mohli tu informaci v těch katalozích nemovitostí rozbít do těch trojic. Musíme tam samozřejmě použít nějaké identifikátory, protože ty trojice musí být propojené, jinak by to nedávalo smysl. Takže
dejme tomu, že budu mít nějakou položku v tom katalogu, která bude jednoznačně identifikovaná nějakým identifikátorem. Tady pro jednoduchost je to prostě nějaká položka číslo 32. A co o ní víme? Víme, že její lokalitou je Příbram, víme, že její cenou je něco. Teď mi tu cenu zase nemusí to být jenom číslo, ale můžeme to nějak ještě rozdrobit, říct, že to bude nějaké číslo sice, nějaká hodnota třeba 450, ale ještě navíc v jednotkách tisíc a v měně koruny. No a protože tohle je vlastně nějaká, dejme tomu, enární relace, tak my musíme rozdělit do více binárních relací, protože vlastně to jsou to všechno binární predikáty. Takže takhle nějak se nám to rozpadne do těch trojic. A samozřejmě, že když pracujeme s binárními relacemi, tak se to dá dobře znázornit orientovaným grafem. Takže tady v tom grafu máme dva typy uzlů a hrany. Ty hrany jsou tedy ty predikáty a uzly jsou jednak zdroje a jednak literály. Že literály jsou hodnoty nějakého primitivního datového typu, to znamená, jsou to v tomhle případě čísla, mohlo by to být samozřejmě nějaké řetězce, názvy. Podstatné jenom to, že nebo ta hlavní myšlenka je, že všechno, co se dá, všechno, co má smysl jednoznačně identifikovat jako zdroj, se tak bude identifikovat. Takže nejenom ta položka, kterou potřebujeme samozřejmě identifikovat, protože ta je někde na webu umístěná a je skutečně jednoznačně určitelná pomocí URL lokátoru, ale i takové věci, jako je město Příbram nebo koruna česká, by měly mít nějaký jednoznačný identifikátor, který je někde uvedený jako autoritativní třeba na, v nějakém schématu, v nějaké ontologii, nějaké třeba světové banky, dejme tomu, tam mohou být uvedeno, jaké jsou jednoznačné identifikátory všech měn. Podobně to může být třeba pro nějaký místopisný server, který bude mít, bude vlastně zavede nějaké jednoznačné identifikátory všech měst a lokalit. No ale zase, protože ten semantický web je otevřený tak jako normální web, tak není řečeno, že to musí být zrovna jeden server, na kterém si všichni shodnou, ale může to být celá řada zdrojů, ale jaksi nebude jich neomezené množství. Každý, když bude mluvit o tom, že něco se souvisí třeba s městem Příbram nebo s českou korunou, tak měl by se snažit najít nějaký server, který je nebo najít nějaký identifikátor už zavedený pro tu danou entitu, které je co nejrozšířenější, aby co nejvíc jiných uživatelů, jiných aplikací mohlo s tím identifikátorem a tím tedy s těmi daty pracovat. Tady si můžeme všimnout, že máme, jo, ještě jsem neříkal, že ty vajíčka, ty uzly, to jsou tedy vlastně zdroje, to myslím, že to vyplynulo samo sebou. A jeden z těch zdrojů je takzvaně anonymní. Co to znamená? Znamená to, že to je nějaký pomocný zdroj, který sám o sobě nás nezajímá, neodkazuje na žádnou reálnou entitu, ale pouze slouží k tomu, aby propojil vlastně jeden zdroj a ten predikát, v tomhle případě cena, s nějakými více hodnotami, které se různým způsobem vztahují k tomu pojmu ceny. RDF nabízí ještě nějaké další podpůrné možnosti, spíš jenom pro usnadnění práce později. Například to, že je možné uspořádat větší počet zdrojů do nějaké kolekce a jedním příkazem, jedním výrazem jim přiřadit současně nějaké vlastnosti. Že můžeme říct, že třeba tato kolekce nemovitostí, nabídek nemovitostí se vyznačuje tím, že každá z nich je třeba lokalizovaná do Příbramy. Nemusíme to dělat pro každou zvlášť. Takže to je taková opravdu jenom čistě technologická záležitost. Trošku komplikovanější je to s reifikací. V kontextu RDF se reifikací chápe to, že můžeme formulovat tvrzení o tvrzení. Takže my sice máme ty trojice, ale můžeme
vlastně vytvořit takové tvrzení, jehož objektem bude celá trojice. A je to udělané, je to vyřešené vlastně syntakticky tím, že se že už minule, když jsem to vysvětloval, tak jsem to nebyl schopný takhle z hlavy naformulovat, ale vlastně použije se predikát, který odkazuje na objekt, na subjekt a na predikát té trojice, a tohle všechno se spojí dohromady a asi bych to musel nakreslit. No, ale ta podstata je taková, že prostě věcně je to o tom, že mohu mít nějaké tvrzení, jehož objektem je vlastně tvrzení, s tím, že se to nějak musí rozdrobit syntakticky do těch trojic, a je to určené zejména proto, aby bylo možné říct, že nějaký zdroj říká, že něco platí. Třeba Amazon říká, že kniha ta a ta má cenu tolik a tolik. A někdo jiný může říkat, že ta cena má, ta kniha má jinou cenu. A teď záleží na tom, jestli věříme víc Amazonu nebo tomu jinému zdroji, můžeme nad tím nějak odvozovat ohledně důvěryhodnosti. Takže tohle je vlastně taková, když jsem mluvil o tom, že ta důvěryhodnost a vůbec všechny ty věci, které souvisí s důvěryhodností, s důvěrností a tak dále, že nejsou tak rozpracované, tak tohle je vlastně taková jediná věc, která byla do té koncepce semantického webu vražená už v první chvíli, dokonce ještě předtím, než do toho vstoupili ty logici, což myslím z toho je trošku cítit, protože jakmile máme možnost takhle neomezeně reifikovat, neomezeně dělat tvrzení o tvrzeních, tak okamžitě z toho nesmírně jednoduchého jazyka, který má pouze binární relace, se dostaneme ven z predikátového kalkulu prvního řádu. A dělá to různé problémy, takže potom sice tam ta možnost reifikace je, ale v praxi se většinou používají nějaké podjazyky, které tu reifikaci nedovolují, aby právě nad tím mohly nějaké logické nástroje odvozovat. Ne, x32 není tvrzení, to je prostě nějaký objekt, nějaký zdroj. Jo? X32 mě na CZK. X32 je skutečně nějaký jenom... Jo. Tam by byl nějaký objekt, zase anonymní, teď on by se ještě musel určit, že je typu, že je třídy statement, jakoby, že to je vlastně, že jakoby zastupuje tu trojici, a pak by se tam přidali ještě další tři trojice, které by v subjektu měly tu novou entitu. Ne, a plus ještě by tam musely by tam být ty tři trojice pro to x32, které by jako predikát měly predikát, který se jmenuje subject, predikát, který se jmenuje predicate a predikát, který se jmenuje object. Jo? Takže vlastně stejně vždycky tam budou ty jednoduché trojice, ale jenom se zavedou speciální predikáty, které jaksi říkají, že to, co je jejich objektem, je subjektem, predikátem, objektem toho subjektu. Musel bych asi nakreslit, pokud jako ještě to někomu uniká, neříkám, mě se to taky vždycky se to zamotám, když to vysvětluji, já se omlouvám, že to tady na těch slidech nemám, musím to zejména, jako s vámi není určitě problém, ale těm studentům to tam musím určitě názorně nakreslit, takže to je aspoň připomínka pro mě. Jo, takže to jsme byli u reifikace. No, pak ještě, to jsou už vysloveně jako detaily, že někdo navrhl, že se dá odlišit nějaká hlavní hodnota, což tady v tom případě, dejme tomu, že by se řeklo, že hlavní hodnota té ceny je skutečně to číslo, které označuje výši té ceny, a třeba, že ta měna a ta jednotka, že jenom nějak to upřesňují, jo, ale to je taková dost asi někdy problematická záležitost. Je skutečně vidět, že ten jazyk RDF vznikal hodně
jak by se to řeklo, no, na divoko, že to dělali lidé, kteří prostě trošku takový ty hackři, kteří si rádi vyvíjejí nějaké webové aplikace a teď říkají, uděláme nějaký jazyk. Ano, bude to potřeba, aby se nám dal nad tím nějak odvozovat, musí to být trošku logické, ale sami to vlastně logici převážně nebyli. Jo? Takže tam, co se jim líbilo, to tam dali a pak teprve se zjišťovalo, k čemu to vede. No a co je podstatné, bez čeho bychom se nehnuli dál, to je právě to, co jsem už tady maličko nakousl, a to je typování zdrojů. Takže zdroje se mohou přiřadit jako instance ke třídám a potom už o těch třídách můžeme něco říkat a dostáváme se nějakou obecnou logickou úroveň. Prvním jazykem, který k tomu typování zdrojů sloužil, respektive to vlastní typování ještě ani není součástí toho RDF schématu, ale to, že s těmi typy, s těmi třídami můžeme nějak dál pracovat, to umožnil jazyk, který se jmenoval RDF schéma, který vznikl krátce po tom RDF samotném. V současnosti už splynuli do jedné společné specifikace, protože se usoudilo, že to RDF jako takové vlastně je tak omezený jazyk, že nemá příliš smysl. Já o RDF schématu budu za okamžik mluvit. Takže RDF schéma prostě mluví o obecných třídách zdrojů a umožňuje o nich něco definovat na abstraktní úrovni. Tady ještě mám poznámku zase k tomu RDF versus XML, to, co jsem měl na začátku. To, co se dá chápat jako hlavní výhody RDF, jedna z nich je modularita, což chápu tak, že trojice jsou na sobě nezávislé, že já mohu vzít nějakou trojici, pokud má jednoznačné identifikátory, tak ona je nezávislá na všech ostatních trojicích. I když je s nimi provázaná skrze ty identifikátory, tak jako to bylo tady, tak s výjimkou tedy těch anonymních zdrojů, samozřejmě, když tam máme ty anonymní zdroje, tak ty opravdu, nebo ty trojice, které obsahují anonymní zdroje, tak ty sami o sobě smysl nedávají. Je potřeba, aby to vždycky ten kus grafu končil nějakými neanonymními zdroji. Ale, když to tady jenom vrátím, jakákoliv jiná trojice, tak tady třeba to, že položka 32 má lokalitu Příbram, sama o sobě dává smysl a nepotřebuje už žádné další části toho grafu k sobě, aby poskytovala potřebnou informaci. Což o tom XML vlastně říct nejde. Tam vždycky musíme pracovat alespoň s celou cestou v tom stromu až k té dané položce, což může být třeba poměrně rozsáhlé a není tak snadné ty XML stromy nějak slučovat. Že když chceme, to je myslím jedna taková hlavní výhoda, jaksi neznalostní, když ještě nechceme sáhnout nějakým odvozovacím nástrojům a chceme pouze pracovat s daty, s reprezentací nějakých dat v RDF, tak my můžeme vzít nějaké třeba dvě báze informací, třeba ty informace o nabídkách nemovitostí, můžeme je sesypat dohromady, no a tam, kde zrovna ty dvě třeba komunity, ty dvě firmy a podobně použili stejné identifikátory, vycházejí ze stejné ontologie, tam se to spojí dohromady, prováže se to, no a tam, kde je nepoužili, tak se to nespojí, neprováže, ale není to nic nekonzistentního. Je to prostě nějaká množina trojic. Jo, jistě. Ale to je jaksi nesrovnalost až na té logické úrovni. Jo? Protože jako z datového hlediska tam není žádný problém v tom, že prostě tam je jako to, že cena má být jedna, to už je jaksi věc semantická. A dokonce, že jeden říká, že je ta cena taková, druhý říká, že taková, ono jedno bude cena z DPH, druhá bez DPH třeba, že to už je poměrně sofistikovaná záležitost, jak říct, že to opravdu je špatně. Jo? Tak, no a druhá věc, používání jednoznačných identifikátorů, to je myslím z toho jasné. Třetí věc, jsou to nějaká logická tvrzení, nejsou to jenom datové struktury. No ale stále ještě RDF jako takové má, jaksi nedá se na něm moc odvozovat, pokud nemáme nějaké to schéma, nějakou tu ontologii, kde se dá používat nějaký rozumný logický kalkul. Tady ještě syntaktická záležitost. Já jsem mluvil o tom, že RDF je
jaksi v určitých ohledech výhodnější než XML pro reprezentaci dat na semantickém webu. Na druhé straně RDF používá syntaxi XML. Nevím, jestli to mám, no to není nic moc zajímavého, protože to, jak to zrovna koho napadlo, tak to navrhli, že vlastně ta RDF trojice se takzvaně serializuje, promítne se do té lineární, respektive stromové struktury XML nějakým způsobem, že máme nějaký XML element, který se jmenuje RDF. V jeho rámci je nějaký element RDF description a ten už vlastně v sobě tu tradici obsahuje a těch syntaxí dokonce, těch XML syntaxí je víc. Tohle to je jedna z možných, což ještě vede k takovému velkému zmatení, ale ten, v tomhle případě ten element description má nějaký atribut about, jehož hodnotou je subjekt té trojice, pak ten element description má podelement, jehož název je predikát té trojice a tenhle ten podelement ještě má zase atribut resource a jeho hodnotou je objekt té trojice. Jde to i jinak, které, jak jsem říkal. No. Je jasné, že tohle to se nemoc dobře čte a úplně strašně píše, kdyby to člověk měl psát rukou, takže u té XML, to RDF XML se předpokládá, že s tím budou manipulovat počítače a že člověk bude mít vždycky nějaké rozumné rozhraní, kde neuvidí nejenom to XML, ale třeba do jisté míry ani to RDF a uvidí tam skutečně jenom nějaké takové semanticky se tvářící struktury. No a teď vztah RDF a ontologii, už jsem to říkal, my pomocí konstrukce RDF type, což je důležitá věc, přiřadíme zdroje k obecným třídám a o těch třídách potom něco můžeme v ontologii říct a to, co u té třídy definujeme, tak se nějak promítá do těch instancí, že řekneme, jaké jsou například nutné nebo nutné a postačující podmínky, aby nějaká entita byla instancí určité třídy a nad tím potom je možné různým způsobem odvozovat. No a tady tedy se dostáváme k ontologiím. Jaké jsou hlavní, dneska už opravdu na tom semantickém webu jednoznačně převládající jazyky, to jsou vlastně dva. RDF schéma, jakožto velmi jednoduchý jazyk, a potom jazyk OWL. O obou budu mluvit. Jazyk OWL byl cíleně už postaven na deskripční logice. Tady ukážu řeknu něco málo o tom RDF schématu. Co je možné v RDF schématu definovat? Když máme nějaké třídy zdrojů, tak můžeme definovat vztah třídy a podtřídy. Dále, co už třeba v nějakých podobných formalismech objektově orientovaných, rámcově orientovaných, není tak úplně běžné, je možnost už v takhle jednoduchém jazyce definovat vztah vlastnosti a podvlastnosti, podrelace. Tady příklad, že okres je území, aby jsme zůstali v té jako v souvislosti s těmi nemovitostmi. A třeba, když bychom chtěli nějakou podvlastnost, tak že sousedí je podvlastností, je blízko. Když něco s něčím sousedí, tak je to tomu taky blízko. Že? Ještě možná ten pojem vlastnost, property, asi už jste to všichni vstřebali, ale je to matoucí, mně se to nelíbí, mnoha lidem se to nelíbí, proč se říká vlastnost, je to prostě binární relace. Ale v rámci semantického webu se začal používat ten pojem vlastnost, ještě se rozlišuje takzvaně objektová vlastnost, která spojuje dvě entity, dva zdroje a datotypová vlastnost, která pouze přiřazuje nějakému objektu, nějakému zdroji nějakou primitivní hodnotu. Jo. Takže mně už to teď třeba ani nepřijde, ale zpočátku opravdu mi to taky nešlo přes pusu. Jo. Mluvit o vlastnosti, když jde o binární relaci, ale je to tak. No a druhá věc, která vlastně jediná v tom jazyce RDF schéma je, že pro ty vlastnosti, pro ty relace je možné definovat definiční obor a obor hodnot, jako domain a range. Takže třeba, že ta vlastnost lokalita, že jedním argumentem je nějaká nemovitost a druhou je nějaké území. Tady je nějaký příklad, nevím,
kolik je času, jestli ho mám rozebírat, ale to možná bych velmi stručně mohl. Tohle je klasický příklad přímo ze specifikace RDF schématu. Tady dole máme nějaké, to, co je v tom žlutém rámečku, přibližně odpovídá tomu, co je v tom RDF samotném. Takže tady máme nějaký zdroj, což je nějaký článek. Ten článek má nějaký název, Information Management and Proposal, a ten predikát, který to spojuje, to je Dublin Core Title. Pak tady je nějaký vztah autorství, takže že tenhle ten článek má nějakého autora. No a protože autorem je člověk a člověk obvykle nemývá a není připíchnutý na webu, že bych měl nějaký opravdu obecně používaný jednoznačný identifikátor, tak tady je anonymní zdroj a ten autor, ten člověk je identifikovaný spíš jenom pomocí nějakých dalších predikátů nebo hodnot dalších predikátů. V tomhle případě je to jméno Tim Berners-Lee, což už je literál, jo, proto je to v obdélníku, to už je skutečně nějaký textový řetězec. Samozřejmě, že kdybychom to chtěli reálně používat, tak tam použijeme třeba rodné číslo nebo aspoň e-mailovou adresu nebo něco dalšího. Jo. Je to opravdu naznačené. No, tady potom máme tu ten predikát RDF type, který spojuje individuum s nějakou třídou. Takže tady máme, že tohle to je instance třídy dokument a tohle to je instance třídy osoba. Můžeme si všimnout už tady na téhle úrovni, že my tady vlastně máme běžné relace. A pak tady máme něco, co takhle syntakticky je vlastně relací, ale přitom je to vlastně vztah, který přiřazuje instanci ke třídě. Takže vidíme, že v RDF nemáme striktně odděleny ty světy instancí, tříd a relací. A vlastně to všechno na té nejvyšší úrovni splývá. Tady je to ještě dál vidět, že tady máme... Tady máme autor, což je nějaký zdroj, je to nějaká relace. Má domain a range, definiční obor hodnot určený, zase pomocí nějakých predikátů, které jsou jakoby na meta úrovni, ale syntakticky jsou sami v tom jazyce RDF vyjádřeny. No a tady máme řečeno, že autor je instance třídy vlastnost a vlastnost je vlastně třída jako ty ostatní, to znamená, je pod třídou nějaké univerzální třídy zdroj. To jsem vlastně taky ještě zapomněl říct na tom předchozím příkladu, ono to tam bylo vidět, že i vlastnosti jsou zdroje. Jak subjekty trojic, tak predikáty jsou zdroje. Pouze objekty mají povolené být literály. Ale jakmile použijeme nějaký predikát, nějakou vlastnost chceme nadefinovat, tak to nikdy neuděláme tak, že bychom ho jen tak pojmenovali nějakým obyčejným jménem, ale vždycky musíme uvažovat nějaký jednoznačný identifikátor a pokud možno se snažit využít nějaký obecně používaný, jako je třeba to, co určitě znáte, Dublin Core elementy. Takže tohle by bylo k RDF schématu, jestli nejsou nějaké dotazy. No a teď bychom se dostali k ontologiím v širším smyslu. Já asi zbytečné, abych tady rozebíral, co se chápe ontologií ve filozofii, protože to určitě znáte lépe než já. Jak je to v informatice? Taková definice nejpoužívanější, která mi připadá poměrně výstižná, když na první pohled je taková šroubovaná, je, že od Pima Borsta, že ontologie je formální specifikace sdílené konceptualizace. Takže máme nějakou konceptualizaci určité oblasti. Ta konceptualizace musí být formální, vyjádřená v nějakém formálním jazyce a co je podstatné, měla by být i sdílená, takže není to jaksi formalizovaná konceptualizace jednoho člověka, ale je potřeba, aby to byla dohoda nějaké komunity, nějakého okruhu lidí, kteří souhlasí, že ji budou používat.
No a teď se rovnou skočím do toho konkrétního jazyka, který se používá a kterému se už tedy říká ontologický a má to už i v názvu, to je jazyk OWL, což je zkrátka za Web Ontology Language. Já si pamatuju, že jsem byl na schůzce projektu OntoWeb před asi 4, skoro 5 lety, tak tam jako byla velká soutěž, kdo vymyslí nejlepší zkratku, nejlepší název pro ten připravovaný ontologický jazyk a byla tam popsaná tabule různými a nakonec se říkal přece Web Ontology Language, to se špatně vyslovuje a pak někoho, kdo četl, určitě jste mnozí četli Medvídka Pův originále, tak tam napadlo, že když se ta sova mohla říkat wall, tak naopak Ontology Web Language klidně může mít zkrátku OWL, takže se to také ujalo, už se používá i logo se sovou a podobně. Co má navíc oproti RDF schématu, co je asi takové nejnápadnější, je možné definovat nějaká lokální omezení vlastnosti v rámci určité třídy. Takže ne jenom, že vlastnost má nějaký definiční obor hodnot, co mohou být ty argumenty obecně, ale že když tu vlastnost použijeme ve spojení s určitou třídou, tak co o ní platí, jakou může mít ve spojení s tou třídou kardinalitu a co může být na druhé straně, co může být tím druhým argumentem. Takže třeba, že v rámci, lokálně v rámci třídy nemovitost ve společném vlastnictví, ta relace mít vlastníka musí mít kardinalitu alespoň 2. Nebo je možné použít taky univerzální kvantifikaci, že třeba všechny objekty, se kterými je nemovitost spojená tou relací být vlastněna, tak musí být, já nevím, třeba fyzické osoby nebo něco podobného. Pak taky pro ty vlastnosti, jakožto binární relace, můžeme definovat nějaké běžné charakteristiky, jako je transitivita, funkčnost, symetrie. Můžeme definovat, že nějaké dvě vlastnosti jsou navzájem inverzní. Na úrovni těch tříd můžeme definovat, že nějaké třídy jsou disjunktní nebo naopak, že jsou si ekvivalentní. A můžeme, což ono to už jako v tom dalším je stejně nutné použít, můžeme používat anonymní třídy, které nepojmenujeme, čímž se myslí, já to vlastně ukážu, prostě, že místo, abychom nějaký logický výraz pojmenovali, tak my ho pouze použijeme v definici nějaké třídy. Já nevím, jestli tady mám, jo, mám ten příklad potom. Tak já k tomu se ještě vrátím. Co se dá odvozovat, nebo jak se dá odvozovat, to souvisí s tím, co se vymyslelo v těch předchozích 10 letech pro deskripční logiky. Základní úloha vlastně je testování splnitelnosti tříd, jestli je ta ontologie jako celé konzistentní, jestli jsou všechny třídy splnitelné. A s tím souvisí i odvozování taxonomické struktury. Když máme ty jednotlivé třídy definované pomocí logických výrazů, tak my můžeme, nemusíme mít předem danou tu taxonomii tříd, ale ta taxonomie může být tím odvozovacím nástrojem, tablovým algoritmem, odvozena dodatečně, že zjistíme, že nějaká třída, každá instance nějaké třídy musí být nutně i instancí jiné třídy. No a tyhle ty dvě úlohy jsou na sebe obecně převoditelné. Další úlohy, které se taky řeší a taky v některých nástrojích jsou implementované, je třeba to, když máme nějakou instanci, tu máme popsanou nějakým souborem vlastností, tak můžeme ověřit, jestli je instancí určité třídy, nebo dokonce, když mám potom můžeme to udělat třeba pro celou ontologii, to individuum nějak zařadit do té struktury té ontologie, do které nejspecifičtější třídy třeba patří. Tady je příklad, jak to může vypadat. Je to zase v XML syntaxi, to jsem zase, myslím, neřekl tak úplně, že jazyk OWL je postavený na vlastně nad RDF, to znamená, že všechny konstrukce, které je možné převzít z RDF, se vlastně použijí z toho RDF a pomocí OWL, pomocí toho jmenného prostoru OWL, se definují pouze ty konstrukce, které v RDF schématu nejsou.
v RDF a v RDF schématu. Takže tady máme nějakou definici, velmi zjednodušenou, třídy 2 plus 1. Ta třída je definovaná jako podtřída třídy bit, přičemž tady je použité to RDF schéma konstrukce, protože ten vztah podtřídy je už v RDF schématu, takže se použije z toho jednoduššího jazyka. Proč? No, když bychom potom na tu ontologii aplikovali nějaký jednodušší odvozovací nástroj, který nezná jazyk OWL, neumí s ním pracovat, tak z toho aspoň bude vědět, že 2 plus 1 je pod třídou třídy bit. I když je to vlastně jakoby v tom jazyce OWL, který nezná, ale má tam ty části, které jsou v tom jednodušším jazyce. No a pak je tady tohle to celé, to restriction, to je poměrně komplikovaně vyjádřená podmínka, že 2 plus 1 musí mít v tomhle případě alespoň jednu kuchyň. Já potom ještě řeknu, proč je to tady zrovna alespoň jednu, když samozřejmě, že má jednu kuchyň, že jo, když je to 2 plus 1. To tady je řečeno, že to omezení je na nějaké vlastnosti, na vlastnosti má součást a tady je použitý vlastně existenční kvantifikátor. Tohleto klíčové slovo sum values from označuje existenční kvantifikaci, to znamená, že musí existovat alespoň jeden objekt třídy kuchyň. Takže je to vlastně integritní omezení, že pro každý objekt třídy 2 plus 1 musí platit, že jako svoji součást má alespoň jednu kuchyň. Proč jsem tam nepoužil právě jednu kuchyň? To je proto, že v současně používané verzi OWL není možné používat takzvané kvalifikované kardinalitní omezení. To znamená, já můžu buď to říct, že byt musí mít alespoň tolik a tolik součástí, ale neřeknu jaké, anebo řeknu, že musí mít kuchyň, ale potom můžu použít pouze to existenční omezení. To znamená, což je taky typ kardinalitního omezení, který říká, že musí být alespoň jedno. Že jo? Ale nemůžu říct právě jedno, nemůžu říct dvě a tak dále. V nejnovější verze OWLu, která ještě není, nemá podobu V30 doporučení, ale je už jaksi, je poměrně propracovaný návrh, je to OWL 1.1, už ty kvalifikované kardinalitní omezení jsou. Oni tam původně měli být dokonce už té předchozí verzi a když jsem sledoval nějakou e-mailovou diskusi, tak to bylo tak, že když se vytvářela ta finální verze, tak někdo řekl, a co kdybychom vypustili tohle a nikdo si toho pořádně nevšiml, jak se to vypustilo a od té doby tři roky nebo kolik jsme museli žít bez kvalifikovaných kardinalitních omezení. No, takže to jsou taky takové paradoxy. Tak, jak je OWL rozdělený? Na rozdíl od svých předchůdců, před tím jazykem OWL byly podobné jazyky, které se jmenovaly DAML plus OIL, předtím byl ještě OIL, které myslím, že se nějak dramaticky nelišily. OWL byl rozdělený na několik úrovní, nejjednodušší, pak takovou prostřední, která se bere dneska jako základní, nejrozšířenější, a potom nějaká úroveň full. Ta nejjednodušší OWL Lite je omezená z hlediska toho, co se tam dá jazykově použít, například, že tam je možné pracovat pouze s kardinalitou 0 nebo 1, takže tam není možné říct, že každý člověk má právě dva rodiče, protože kardinalitu 2 už to jako neumožňuje. Mám pocit, že se moc nepoužívá jak v prakticky, nebo jo, jako používá se v tom, jsem se řekne, ano, tento náš nástroj, který jsme nedávno vyvinuli, plně podporuje OWL Lite a snažíme se, aby brzo podporoval OWL DL. Ale vzhledem k tomu, že to RDF schéma je ještě jednodušší o trošku, tak většina těch ontologií se dělá buď to v RDF schématu, anebo potom už je snaha, aby co nejdřív tam, aby se tam využili možnosti OWL DL, protože tím stále ještě umí ty odvozovací nástroje deskripční logiky docela slušně pracovat. No a potom jazyk OWL Full, který už je divoký, protože už obsahuje všechno, co je v tom RDF schématu, to znamená, už tam nejsou oddělené třídy, vlastnosti a instance, je možné tam teda reifikovat a tak dále. Tak. Tady
Nepůjdu do detailů, já nevím, tady někteří asi jste se i setkali třeba s deskripční logikou, ale já nejsem logik, takže bych o tom asi moc zasvěceně nedokázal povídat. Jedině, kdyby někdo speciálně něco chtěl zeptat, bych se mohl pokusit. Ta omezení, které je možné dělat nad ontologiemi čistými, nepokrývá to všechno, co bychom obvykle potřebovali třeba na těch webových informacích odvozovat. Například to, že když víme, že nějaký objekt má určitou hodnotu nějaké vlastnosti, tak z toho odvodit, že má nějakou hodnotu zase nějaké jiné vlastnosti, což je poměrně bych řekl věc, která je často potřeba. Některé starší nebo jiné alternativní jazyky pro reprezentaci ontologií dokonce přímo v tom jazyce, kterému se říká ontologický, zahrnují možnost modelovat pravidla. V té koncepci V3C je to oddělené, je tam další pravidlová vrstva. A tady jsem, myslím, přeskočil. Někde mi chybí slide o tom, že existuje nějaké doporučení, které se jmenuje Semantic Web Rule Language. Možná jsem to špatně zažil, tam ještě ten slide někdy bude. Je to poměrně čerstvá záležitost, asi 2 roky stará. A je to nějaký jazyk v Hornově logice, kde je nějaký předpoklad, závěr, oboje jsou to konjunkce atomických formulí a ty atomické formule jsou, vlastně vyjadřují to, že proměna je instancí třídy a že nějaké dvě proměnné tvoří, dvojice proměnných tvoří instanci relace a pak je tam ještě nějaká identita a odlišnost. Tady používá se nějaká abstraktní syntaxe. Jo, tady je jeden úplně triviální příklad, co se tak třeba v prologu zapisuje, že když vztah definice z toho, že někdo strýcem pomocí toho, že někdo je rodičem a bratrem, že jo, pak tohle to můžu vyjádřit tím samozřejmě i tu hierarchii pojmenovaných tříd, to je úplně nezajímavé. Co je zajímavější asi je to, že no, tohle je ještě taky vlastně triviální, když je někdo umělec a tvoří v nějakém stylu, tak potom když to Y je styl a ten umělec něco vytvořil, tak to něco je vytvořené v tom stylu, kterým tvoří ten umělec. A jediné, co tady bych řekl, stojí maličko aspoň za pozornost, je, že my můžeme používat, a já jsem to vlastně dost nezdůraznil, tak tady to bude vidět, že můžeme používat právě ty anonymní třídy z té ontologické úrovně. Takže my tady řekneme, že když X je umělec a zároveň X je nějaká entita, která má na nejvýš jeden umělecký styl, jo, takže tady právě vidíme, že máme vlastně anonymní třídu, která nemá jméno, ale je pojmenovaná tím výrazem. A my můžeme tu třídu aplikovat právě tím, že řekneme, že něco je instancí této třídy. Jo, a teď, teď tady nevím, jestli to není. Tady je to, myslím, přehozené, že jo? Nebo že X je tvůrcem Z, tak potom Z je také vytvořené v nanejvýš jednom uměleckém stylu. No, jednostyloví umělci dělají jednostylová umělecká díla. Tady jsem to vlastně přepsal, abych tomu sám rozuměl. Tohle to jsou příklady mimochodem přímo z té specifikace SVRL, že ty můžete najít na webu. Takže tam někde vypadl jeden slide, nevím, jak je to možný, s tím odkazem na ten Semantic Web Rule Language, ale to nás není důležitý, protože to se dá snadno dohledat. Takže teď už zase jsem se dostal na tu abstraktní úroveň. Na co by ten semantický web měl sloužit, kromě toho, že to je zajímavé pro nás badatele, že ho si s tím hrát. Semantické vyhledávání na webu, řešení různých nejednoznačností, ale řekl bych, že ta hlavní síla není ani tolik v tom
vyřešit problém nějakých polysemií na té lexikální úrovni, ale spíš možnost zachytit věci, které se vůbec ani s pomocí WordNetu a různých lexikálních nástrojů nedají postihnout. To nevím, jestli moc o tom ještě tak moc nemluví, ale já v tom cítím, že jako jestli se ten semantický web pro to vyhledávání má uplatnit, tak je to spíš někde tady. Že dost často je nějaký koncept, který se opravdu nedá popsat jedním slovem, ani jedním slovem nějak zjemněným, ale skutečně jako nějak, třeba když se jedná o nějaký proces, nějaký postup a podobně, to je něco, co se třeba je popsané běžnými lexikálními jednotkami, ale i jejich určitým speciálním spojením, které se vlastně na úrovni běžného dotazu textového postihnout nedá. Zatímco, když se použijí ontologie a bude tam vidět, že tam jsou nějaké opravdu nějaké typy objektů, mezi nimi nějaké relace, takže to může popsat nějakou situaci, nějaký postup a podobně. A to si myslím, že je docela perspektivní. Konec konců, všichni to asi znáte, když dohledáváte nějakou literaturu, no mě to vždycky jako dělá problém. Chci vědět, co kdo o tomhletom problému, o téhle úloze napsal. Kdo třeba už zkusil aplikovat tyhle ty tři postupy po sobě. A jsou to pro běžné termíny, ale jak to vyjádřit, že to někdo aplikoval po sobě a skutečně to použili jako metodu a tak dále, to se prostě klíčovými slovy ani sebelepší lexikální podporou asi rozumně naformulovat nedá. Takže na tohle jsem zvědavý, jestli se nějak povede. Další věc je, že jsou pokusy použít to pro částečnou automatizaci elektronického obchodování. To se týká hodně těch semantických webových služeb, že jde vlastně o to, že třeba ti různí partneři obchodní si nechtějí předem všechno vyzradit, chtějí si říct jenom něco, nechtějí si třeba dát svoje kompletní normy, postupy, které používají, A jde tam teda spíš o to, aby se nemuseli vždycky lidi dohadovat mezi sebou a všechno si vysvětlit po telefonu, ale aby nějaké, když třeba vzniká nějaké virtuální společenství firem, aby ta výměna těch obchodních podmínek mohla na té první úrovni, na té rychlé proběhnout automaticky, aby se odfiltrovalo, že třeba nějaké podmínky, které si nabízejí, že jsou nekompatibilní. Jo, Pak, na co se semantický web taky trošku používá, je automatická tvorba webových portálů, že máme nějaká data, která jsou uložena v těch RDF repozitářích a z nich se automaticky vygenerují třeba informace o nějaké pracovní skupině nebo o nějaké zájmové oblasti. A je to pružné v tom, že tam mohou různí lidé přidávat ty trojice a nenaruší to integritu nějaké databáze, prostě tam přibývají trojice, ty trojice, jak už jsem to naznačoval při té integraci dat, ty trojice se někde pospojují, někde nepospojují a dají se z toho automaticky vygenerovat nějaké pojmové mapy, nějaké struktury, které potom přiblíží tu věcnou oblast. Podpora vědecké spolupráce, podpora výuky, to jsou zase další oblasti, kde může vypadat podobně. Vždycky jde o to, že jsou tam nějaké objekty, které je možné popsat pomocí semantických anotací, potom k sobě přiřazovat, co se k sobě hodí, co lze na co využít a tak dále. Jo, to je nesmírně vágní, ale v principu ta technologie to umožňuje, je to jenom otázka, jestli se ty vložené investice i toho lidského úsilí vyplatí, jestli ten výsledný efekt je dostačující a taky, jestli tam nebudou nějaká omezení daná důvěrnosti těch údajů, které tam budou. To bych viděl jako asi takové dvě věci, které to můžou brzdit. Tak a vidím, že teď se konečně dostávám, ale tahle ta část nebude příliš dlouhá, dostávám se k tomu, co se nejvíc týká asi tady vaší komunity. Já jsem vybral, nebo napadly mě tři takové lingvistické aspekty, dejme tomu semantického webu, kde se zpracování přirozeného jazyka uplatňuje už. Asi by se jich, určitě se jich dá najít mnohem víc, a to jsou takové, co jsem zrovna... Ne. Jasně. Ještě zpátky? Jsem ještě? Ještě zpátky? Já bych se chtěl zeptat, jestli se nějak řeší, když chci reprezentovat nějaký výrok,
který nemluví o nějakých jednoznačně identifikovatelných věcech. Třeba něco jako, že kyselé deště škodí lesům. Jo, tam nemůžu dát nějaký jednoznačný identifikátor. Jasně. No, tohle, jako mám pocit, že tím se trošku zabývají ty filozofičtí ontologové a snaží se to promítnout i do těch informatických ontologií, že se řeší, jestli, že jedna věc je, že máme nějaké entity, které skutečně jako celek tvoří nějaké, patří do nějaké třídy a jsou ohraničené. A potom ty filozofové odlišují, že jestli mají nějakou unity, nějakou jednotnost, nebo nemají, jo, jestli jsou nějaké dělitelné, třeba neomezeně, když se dělí. Jo, jako třeba ty lesy, tady je otázka, co to jsou lesy, co je instancí toho lesy. Že jo. Myslím si, že na téhle úrovni to nefunguje. Ta otázka, jak by se takhle obecné pravidlo v praxi použilo. Že? Já si myslím, že v praxi by se asi muselo, ono je taky jako hodně na snadě, že jo? To by se muselo jako aplikovat na nějakou konkrétní situaci. A řekl bych, že ten krok od takového obecného vztahu k nějakému, nad kterým by mělo smysl odvozovat třeba takovými nástroji, že by byl ještě přes nějaký lidský filtr. No, on by se nemuselo... Ono by se nemuselo hned nutně odvozovat, ale už by bylo dobrý, kdybych to dokázal nějak říct, že ty na ten zdroj říká, že deště a dělí to a to, jo, že už jen to nějak reprezentovat. A tak ono, reprezentovat se to dá, já si myslím, že tam problém by byl spíš na té úrovni odvozování. Já jako si můžu říct dobře, tak jako déšť bude pro mě nějaká třída a řeknu, že já nevím, jestli déšť, tak to asi, deště asi jako takové ne, ale třeba kyselé deště, že jo, že škodí a čemu škodí a dejme tomu, že škodí. A teď jako, jestli kyselý déšť, který, tam je otázka, jak to reprezentovat, aby to dávalo smysl, že jo, že kyselý déšť, který spadne Kordilérách nebude škodit našim mizenským horám naopak, že jo? Takže tam by se to muselo nějak, jako, ono by to nebylo takhle jednoduše převoditelné do té logické reprezentace, ale muselo by se to nějak přesně vyspecifikovat, aby to odpovídalo realitě, že jo? A to, jako, to v principu jde, ale dovedu si představit, že by tam jako byly nějaký netriviální problémy spojený právě s tím, že déšť a voda, vůbec prostě ty látkové pojmy, že nemají tu jednoznačnou reprezentaci pomocí nějakých instancí, které jsou instancemi třídy. Jo? Ale vím, že jsou lidi, kteří se tímhletím zabývají. Já možná se k tomu ještě dokonce k něčemu takovému trošku dostanu, jestli za chvilku, aspoň vzdáleně. Takže já teda k tomu zpracování přirozeného jazyka. Jak už jsem říkal, ten semantický web na samém začátku vlastně byl doménou na jedné straně těch logiků a těch lajdáků znalostních inženýrů, kteří se snažili tam dát tu semantiku a těch webových inženýrů, kteří se snažili spíš o tu syntaktickou reprezentaci a o tu infrastrukturu webovou, která bude sloužit k tomu, aby se bylo sdílet. Potom do toho začali rychle vstupovat databázisti, jakmile bylo vidět, že potřeba nějak vyhledávat, pořádat ty dejme tomu RDF báze. No a byla otázka, co s tím, jako ten web, že ten semantický web nevznikne jako úplně nová věc, ale máme stávající web, který roste daleko rychleji než ten semantický a jak dosáhnout toho, aby aspoň část toho textového obsahu, toho původního webu, mohla se transformovat ten web semantický. Sice vznikly velmi rychle nějaké nástroje, které umožňovaly a umožňují ručně anotovat. Dobře, mám webovou stránku, označím si, ano, tohle je instance TAT třídy, tohle to je třeba jméno osoby, tohle to je jeho kontaktní informace. Ale je jasné, že ruční anotování je naprosto neúnosné a jestli jsem to tak dobře zachytil, tak nejpozději asi od roku 2002 se objevily takové mezinárodně viditelné pokusy dostat NLP do semantického webu. Já si pamatuju, že ten projekt OntoWeb, o kterém už jsem se myslím zmiňoval, na začátku on měl několik special interest groups, jakých pracovních skupin a byla jedna pro
reprezentační jazyky, kde se právě řešili, vytvářely si ty jazyky, ten OWL, respektive ty jeho předchůdce. Byla tam pracovní skupina zaměřená na obsah ontologií, ontologie pro různé problémové oblasti, medicína, kulturní dědictví, podobně. Pak tam byla speciální special interest group pro nástroje pro práci s ontologiemi a se semantickým webem. A teprve dodatečně, asi s ročním zpožděním, vznikla třetí skupina, která byla právě pro Human Language Technology, nebo NLP, nebo já nevím, jak se jmenovala, a tu vlastně dal dohromady Paul Boutelaar, kterého asi mnozí znáte z DFKI, a hodně se v tom angažoval taky Hamish Cunningham ze Sheffieldu, a založili teda takovou skupinu, a myslím, že to byl takový první průnik, kdy si lidi začali v tom semantickém webu uvědomovat, že ta práce s tím textem a s tím původním webem bude nutná. Takže v současnosti se dá říct, že i na těch konferencích o semantickém webu je velký podíl, nebo dost významný podíl věcí, které se týkají práce s analýzy textu, text mining, web mining, včetně využití nějakých technik zpracování přirozeného jazyka, které tam zatím samozřejmě jsou. A je to jako plně uznávaná oblast, nikdo se nediví, když takové referáty přijdou. Tady bych teď, když přeskočím do současnosti, takové v posledním roce já jsem zachytil tři takové workshopy, které se touhle tématikou zabývaly při velkých konferencích. První, myslím, byla na jaře při Evropské konferenci o semantickém webu v Černé Hoře. Byl workshop, který se týkal vlastně od extrakce informací k semantické reprezentaci. Bylo to spojené s jedním evropským projektem, který to vlastně spoluorganizoval. A bylo vidět, že je, ta oblast information extraction je už dneska velmi ústěstně na ten semantický web napojená, že už většina lidí, kteří dělají ty nástroje pro information extraction, už uvažují přinejmenším o tom, jak udělat ten výstup třeba do RDF podobně a jak přitom využívat taky třeba nějakou ontologii nebo naplňovat ontologii. Při ACL byl už druhý v pořadí workshop o učení ontologií a populování ontologií. Já o tom učení ontologií se zmíním ještě potom, tu je ten druhý bod. A to populování ontologií, to není vlastně nic jiného než information extraction, kde tím, co se vlastně naplňuje těmi získanými informacemi, není, dejme tomu, nějaká databáze, ale je to ontologie, jsou to nějaké instance ontologie a relací ontologie. A třetí workshop byl se při světové konferenci o semantickém webu. Zase ten byl orientovaný, řekl bych, ještě snad víc na techniky zpracování přirozeného jazyka jako takové, takže tam byly věci, které, myslím se, tyhle ty dva se dá říct, že jako byly, bylo tam hodně lidí, kteří byli lingvisti. Nevím, já myslím, na tom ACL předpokládám, že někdo od vás, řada z vás tam asi byla, nevím, jestli jste byli v Canberře, a nevím, jestli někdo byl přímo na tom workshopu, co tam Paul a spol dělali. Je vidět, že tam stále jsou tam lidi z DFKI, hodně v tom učení ontologii se angažuje Filip Simiano, což je zase spíš ta skupina znalostně inženýrská, ten je z Karlsruhe. No, takže k té extrakci informací, čím se dejme tomu ta klasická extrakce informací, tak jak byla na MAC konferencích a podobně, jak se adaptuje na ten semantický web, ta template extraction, která se dřív dělala, vlastně se až tak moc neliší od toho populování ontologie, akorát, že ta ontologie může být třeba trošku víc strukturovaná, ještě trošku složitější. Naopak, když už máme nějakou ontologii k dispozici, máme k dispozici třeba nějaké kardinality, relací mezi entitami, tak to můžeme přímo v té fázi extrakce využít, že třeba víme, že nějaký počet instancí relace už je naplněný, že už nemá smysl hledat v tom textu další a podobně. Takže se používají nějaké ontologie, víceméně dají se adaptovat třeba nějaké doménové ontologie na takzvané extrakční ontologie a podobně. Co je vlastně nové, spíš v souvislosti ne se semantickým webem, ale s tím webem jako takovým, že při té extrakci je možné se opřít o strukturu HTML.
velmi rozšířené a i komerčně populární jsou takzvané repry, které extrahují se stránek, které jsou velice pravidelné a třeba se obnovují třeba nějaké novinové zprávy nebo nějaké tabulky třeba sportovní výsledků a podobně. Ale ty struktury HTML se dají do jisté míry použít i u běžných stránek, které mají převážně textový obsah, které jsou poměrně málo strukturované, ale i to málo struktury, která tam je, třeba může pomoct najít, že když jsou nějaké výrazy v nadřazeném a podřazeném tagu to HTML, nějaký nadpis a ten text pod tím, tak se z toho dá odvozovat třeba nějaká relace mezi těmi termíny, které v těch částech té stránky jsou, což je, jo, to je vlastně to, co říkám tady. Jo. Takže to, co se obvykle používá třeba jako lexikální indikátory relací v extrakci informací, slovesa, předložky, tak podobným způsobem, velmi podobným, můžeme použít nějaké struktury toho HTML kódu. No a spousta věcí se taky v tom semantickém webu, jak jsem zjistil, znovu objevuje kolo. Velice pěkná přednáška, kterou jsem měl teda možnost slyšet, byla od Eda Hovy na té evropské konferenci o semantickém webu, kde on ukazoval, tak jakou semantiku vlastně vy, inženýři, on to říkal velice slušně a zdvořile, jako o jakou tedy jako stojíte, která vás zajímá, můžeme třeba my lingvistně něčím přispět, a tam psal, co všechno už se v té lingvistické semantice dělalo, jenom to ještě není propojené, jako ty komunity třeba o sobě nevědí, nebo rozhodně by lidem ze semantického webu přispělo více se o té lingvisticky orientované semantice dozvědět. A tak o to jsem raději, že jsem tady taky, že třeba zase si něco dozvím já od vás v diskusi, jestli bude ještě čas. To druhé téma, učení ontologií, já bych zase ten název, on už je hodně rozšířený, ale možná bych ho dal trošku do úvozovek, mě od začátku připadá takový trošku ujetý, protože když se člověk vezme ontologie, něco, co filozofé nad tím hloubají léta a teď nějak dávají dohromady, jaké jsou ty pojmy, vztahy mezi nimi, tak jako mluvit o učení ontologií, že se budou učit zdát z textu, je taková asi až moc velká vulgarizace, naštěstí možná o téhle oblasti ti filozofové ještě moc nevědí. Ale spíš bych to chápal, že je to nějaký takový technický termín pro dolování z textů jako podpora tvorby ontologií, co se v tom učení ontologií dělá, hledají se nějaké výrazné lexikální položky v různém smyslu, potom se to ještě dál filtruje, že se rozlišují na instance a potom na obecné koncepty, učí se taxonomie, učí se i netaxonomické relace, v jednodušším případě se pouze hledá, že mezi nějakými třídami je zřejmě nějaký vztah, že se projevuje nějaký vztah, že spolu souvisí. Někdy se můžeme pokoušet i pojmenovat ty třídy, dát nějaké jméno té relaci. V posledních pár letech se někdo pokouší i učit logické axiomy, že opravdu, aby ta ontologie byla se vším všudy, tak jak je proto odvozený v deskripční logice, což je hodně ambiciózní. Pak, co dělá ten Filip Siemiano v poslední době, je snaha naučit se nějaké pravděpodobnostní struktury. Takže to, co se teprve do těch ontologií dneska taky zavádí, nějaká fazifikace, že nějaký vztah neplatí úplně vždycky, tak rovnou se to učit z dat. Taky to, něco podobného dělají taky kolegové v Brně mimochodem. Řekl bych, že takové dva hlavní směry jsou v tom učení ontologie jako i syntaktický, který je v podstatě postavený na nějakých Hurst patterns, jak by se řekl česky, vzory Hurstové, to je dáma, že jo? Jestli nepletu. Hurst. To je mužský? Vzorce. A je to muž nebo žena? Muž, jo. To je muž, jo. Tak já jsem někde četl, jako nějak, že tam bylo něco, že hair patterns nebo tak, tak mě to... Aha, takže... Takže Hurstovy vzorce teda, jo, děkuju. Takže bychom spíš měli, když se extrakční vzorce a ne vzory teda... Možná je to lepší, on ten vzor je jako hodně vágní, že... Tak asi to taky budu držet. S tím, že ty původní Hurstovy vzorce byly navrženy, pokud vím, pro taxonomické relace. Dneska se podobné vzorce používají pro
nějaké třeba zajímavé, významné netaxonomické relace i pro nějaké speciální. Takový druhý směr je, že se vezme větší objem informací a počítá se tam nějaká výraznost třeba konceptů, termínů pomocí TF-IDF a podobných nástrojů s information retrieval. No a o čem se v poslední době hodně mluví, je problém evaluace, protože zatímco tu extrakci informací můžeme evaluovat ještě jakž takž dobře, když třeba pořád hůř než information retrieval a ještě to nějak jde, tak ohodnotit, jestli je dobře naučená nějaká ontologie z textu, jestli skutečně tu doménu dobře popisuje, to je opravdu oříšek. Takže o tom je hodně velká diskuse v poslední době. No a já už se chýlím ke konci, aspoň ke konci té hlavní části, já nevím, už asi není moc čas. Pak je jedna taková oblast, která se taky týká zpracování přirozeného jazyka, ale která trošku vlastně je to jiná komunita. Dotazování a případně editování těch modelů semantického webu, jak ontologií, tak těch dat, pomocí přirozeného jazyka, hlavně asi těch ontologií, teda v případě toho editování, vlastně vznikají nějaká rozhraní, kde se komunikuje v přirozeném jazyce a z toho se automaticky generují nějaké ty dotazy v jazyce nad RDF, například v jazyce Sparkle. Já jsem teďka se díval na jeden takový projekt, který vede Abraham Bernstein v Curychu, a není to až jako té oblast, o které vím ještě méně než o těch předchozích, takže jenom vím, že něco takové existuje a že se to dělá, takže je tam nějaká analýza toho dotazu napsaného v přirozeném jazyce a převádí se to. Podobně jako se třeba něco dělá určitě pro SQL, tak tady se to převádí třeba na ty specializované jazyky pro ontologie a pro RDF. Tak já nevím, jak jsme na tom s časem, jestli mám ještě tadyhle tu poslední část, ona je poměrně rychlá, jestli Elsa, aby nepřišli o diskuzi ti, kdo musí odejít dřív, nebo dokolik máme celkem času, takže klidně bych udělal teďka, zase nechal mluvit někoho jiného a třeba se k tomu ještě potom vrátil na 5 minut. Jak myslíte? Už jsme přetáhli. Já se chtěl zeptat, jestli byste mohl uvést nějaký zdroje, který online ty trojice nabízejí. Mluvil jste o Amazonu, tak oni opravdu jako ten svůj to jsem si sortiment vymyslel. Nabízejí ve formě RDF trojic, nebo? To nevím. To upřímně nevím. Jde vám o to nějak stáhnout si to a hrát si s tím, nebo spíš se podívat, aby to bylo jako online? No, já třeba jsem viděl nějaký aplikace, že si můžu hledám třeba byt a chci, aby byl někde blízko a viděl jsem, že tohle nějaké zdroje je aplikace, která je jako mixuje a jak si řeknu dotaz a oni projdou seznam těch nabízených bytů a předpokládám, že budou teda v RDF a potom nějaký geografické informace, které teda nevím, jestli by byly v RDF a jestli jsou teda nějaké takové informace opravdu k dispozici na tom. Jo, ono to navenek pro uživatel není vidět. Objevují se aplikace, teďka třeba jedna z posledních aplikací, které byly vyhrály Semantic Web Challenge, protože pro tyhle ty aplikace semantického webu je nějaká taková soutěž mezinárodní, která se dělá vždycky při té světové, teď nevím, myslím jenom při světové konferenci o semantickém webu. A já třeba vím o jedné aplikaci docela pěkné, která je na adrese, myslím, Multimedia e-Culture. Udělali to Holanděni a tam je nad těmi RDF trojicemi a nad ontologiemi udělané facetové prohledávání nějaké expozice obrazů a nějakého umění. A teď nevím, je to nějak jako Multimedian e-Culture, ale a ten nástroj, který to dělá, to facetové prohledávání, se jmenuje /facet. Není problém dohledat. Já to mám někde na své stránce ke kurzu, ale... A jinak pak jsou teda udělané třeba ty portály některých skupin, které se věnují semantickému webu, tak mají udělané portály nad RDF.
Jo, našlo by se lecos, ale já teďka z hlavy. Jsou třeba nějaký blogy, které jsou udělané jako integrace různých blogů, které jsou označené. Mě zajímaly spíš jako nějaký datový zdroje, který nemám v lidských mých schopnostech jedince jako vytvořit. Jako třeba nějaký geografické informace na celém světě. Tak by mě zajímalo, jestli ty společnosti, které to jako nabízejí, tak jestli jsou nějaký takový ty zdroje opravdu dostupné v tom RDF, jestli jako můžu si ty svoje aplikace už s pomocí těch zdrojů dělat, nebo prostě vždycky musím začít s tím NLP, abych se ještě to není tak rozšířený. Abych se ty RDF si většinou musím trojce vytvořit sám a pak teprve s ním můžu pracovat. No, tak jako to je otázka, jako to musí ty firmy souhlasit s tím, že jim to bude stát za to RDF nabízet. Že? To je ona otázka, jestli vůbec jako ne vždycky nabízejí ty informace i v tom formátu, v kterém ho běžně mají. Že? Prostě nějaký databáze, Excel a podobně. I to není vždycky jako automatický. Takže ještě, jako, aby měli navíc práci s tím, že budou pořizovat to RDF, to se jako... Sem tam někde to je, když je nějaká firma, která je spojená třeba s tím výzkumem semantického webu, ale není to takhle běžně rozšířený. Myslím si, že ten Amazon to mít nebude, ani podobný velký firmy. No. Druhá otázka souvisela s tím příkladem, jak jste ukazoval, že se slívají ty jednotlivé báze k sobě. Já si myslím, že to slití samotný jako opravdu vyžaduje nějaké podmínky na to, aby byly ty zdroje koherentní, protože jinak bych musel... Jako, vy jste pak říkal, ten říká to a ten říká tohle, ale to už je zase by musel nastoupit ta reifikace, abych jako z těch trojic, který už tam není, že někdo říká něco, tam je prostě už to, co říká, tam už je rovnou ta jeho přímá řeč, abych jako byl schopný rozlišit, že ten řekl to a ten řekl to v tom slití, že jo? Tam už by byly jenom ty dvě trojice a bez zdroje, bez identifikace zdroje, je to tak? Ta reifikace je vůbec problematická záležitost, že jo? Takže tam to je to, že jestli budu schopný rozlišit, jestli někdo nelže, to je jedna věc, ale druhá věc je to, že když budu třeba, budu mít, dejme tomu, ty dvě firmy nebo prostě nějaký x poskytovatelů dat a že já jim teda budu věřit, že je to v jejich zájmu, aby poskytovali správný data, ale oni nemusí se dohodnout na jednom pevným formátu, nějakým XML formátu, který bude pro všechny závazný a který bude mít pro všechny stejnou semantiku, ale oni můžou jenom ty svoje data popsat pomocí stejné ontologie, ale mít svoji vlastní strukturu, jenom říct jako tento zdroj je této třídy a o tom, co je ta třída, o tom jsme se dohodli v tom smyslu, že používáme ontologii nebo několik stejných ontologií. Jo? A potom jako to sloučím a získám něco, co je prostě, co není jaksi datově, není v rozporu. Prostě dá se to sloučit. Že jo? Zatímco kdybych měl nějaký dva katalogy XML, který každý by měl jinou strukturu, nebo by používal stejný název elementů pro různé věci a různý název elementů pro stejné věci, tak z toho nikdy nic rozumného nezískám, když bych to spojoval dohromady. Jo, já se můžu, když se to spojí, jo, já mám jedna realitka mi nabízí nemovitosti v Praze 10, druhá mi nabízí nemovitosti v Praze 10 a jsou to nemovitosti typu Vilka. A když jako použiju stejný koncept Vilky a stejný koncept Prahy 10, stejný zdroj, že jo, který říká, co je Praha 10, tak potom, když se mi to spojí a já potom budu vyhledávat, co se mi nabízí na Praze 10 za Vilky, tak já to tam prostě vidím, že jo. No ne, tak Dublin Core je nějaký zdroj, vlastně nějaká ontologie, no. To je otázka. Jako pro takové jako dílčí věci by to asi fungovalo. Já si myslím, že když by ta struktura té ontologie byla složitější, tak to asi takhle jednoduše nepůjde. No. Jako Dublin Core je prostě plochá množina elementů. Jo, jako tak tam si dovedu představit, že pro každou tu jednotlivou věc, že to bude fungovat. Ale když bych to chtěl vymezovat vůči nějakou složitější strukturu a popsat ji semanticky, tak už mi nebude stačit něco typu Dublin Core. Jo, tam už budu mít nějaké hierarchie, uvažovat nějaké relace, nějaké omezení. Jo, a vlastně ty zdroje, které takhle sesypu dohromady, tak pořád budou jaksi pomocí těch ontologií interpretovatelní. Ale nevím, jestli je to úplně, jako to, co říkám, neříkám nějak s hlubokým přesvědčením, že mám pravdu. Jo. Spíš jenom snažím nacházet nějaké argumenty a to je asi na nějakou hlubší diskusi i s někým, kdo přece jenom víc ví o jmenných prostorech XML. To jako není moje doména. A děkuju. Jako, já vím, že už na tohle téma už jsem se s někým taky dřív bavil. Takže...
když někdo prezentuje nějaké informace na webu, má smysl, aby se pokoušel je převést do toho RDF třeba a dá se to nějak udělat, aby se ty informace dostaly do toho semantického webu? Jo, tak existují dneska nástroje pro semantický authoring, se tomu říká, který umožňují vlastně to, že člověk vytváří nějakou HTML stránku a přidá tam přímo v tom nástroji, který mu to umožní nějak poměrně pohodlným způsobem to HTML vytvořit, tak přidá tam prostě někde nějakou informaci, která umožní, aby bokem, aniž by se příliš o to staral, vznikly i ty RDF trojice, které se tam někam k té stránce přidají. Takže a jako to je jedna věc, jako jestli to jde. Že jo? A teď, jestli je to k něčemu dobré, dneska asi celkem tak moc ne, protože dneska je to dobré třeba k tomu, že někdo, kdo dělá nějaký výzkumný projekt, tak ty vaše data pozbírá a zahrne, využije třeba ve svojí práci, jo? V nějaké analýze. Existují vyhledávací nástroje speciálně pro semantický web, třeba zejména nástroj, který se jmenuje SWGL, Semantic Web Search Engine, který vyhledává vysloveně v těch datech semantického webu a může se stát, že potom někdo, kdo, když uděláte asi ne jednotlivý dokument, ale třeba když vymyslíte zajímavou ontologii, pěknou ontologii, na kterou se dohodnete v nějaké třeba menší komunitě pro nějakou oblast, dáte ji na semantický web, dáte ji do toho formátu semantického webu, tak je možné, že někdo třeba na druhém konci světa použije SWGL, bude se chtít podívat, jestli pro jejich aplikaci se jim nehodí nějaká ontologie pro tuhle tu oblast a pomocí SWGLu najde tu vaši ontologii a třeba ji použije. Že jo? Jestli je to dostatečné jako motivace, nevím, ale takhle je jeden současný stav. A kde můžu najít nějaká ta odvozovadla, která mi fungují jako na ten AUL a na to RDF? Pro deskriptní logiku teďka nejpoužívanější nástroje asi jsou Racer, ten je teďka komercionalizovaný, já mám starší verzi ještě, Racer jako závodník, a ten teďka se prodává za opravdu nestydatý peníze, ta současná verze už pár let. Já teda používám pořád ještě tu starou, která byla zadarmo. Co je běžně k dispozici je Pellet z Marylandu, z skupiny Mindswap, Pellet. Ten myslím, že funguje docela dobře. A pak jsou ještě nějaký další, jo, Fact z Manchesteru, ještě teda ten člověk, co ho dělá, se myslím přesunul z Manchesteru do Aberdeenu, to dělá Jeff Penn. Fact, teď je myslím Fact++. Ten umí pracovat i s datotypovými omezeními. A pak ještě nějaká Cerebra, to neznám, a pár dalších věcí. A něco vyvíjí taky kluci tady na felu na kybernetice. Petr Křemen, ale nevím vůbec, v jakém to mám stavu. Ještě se mi nepodařilo ho přimět, aby přišel povídat na seminář, takže nevím, jak je daleko. A jako je to určitě hromada, jako všichni deskripční logici teďka si vyvíjí nějaké nástroje. No a pak jsou teda ještě pro to pravidlové odvozování, mám pocit, že zatím se používá Jest, což je standardní pravidlový nástroj nad Clipsem v Javě, JSS. Ale s tím nemám zkušenosti zatím, již bych měl mít. Pokusím se. To asi k tomu. Jo, tak já nevím, jestli teda ještě bych zkusil projet těch pár slajdů. Já myslím, že to budou spíš jenom zopakuju, zrekapituluju věci, které jsem říkal, jo? Protože tady bude ty historické trendy. V těch prvních letech do roku 2000 zhruba byla diskuse o tom, jestli vůbec používat XML nebo RDF. To byla docela zajímavá diskuse, byly třeba pěkné návrhy, použít XML, ale s identifikátory takovými, jako jsou v RDF, a neprosadilo se to. Hodně se mluvilo o tom, jak odvozovat pomocí té deskriptní logiky nad ontologiem a jak je zpřístupnit uživateli. Jo? To je možná věc, kterou jsem nezmínil. Kdo znáte z umělé inteligence rámcové systémy, tak vlastně dneska ty ontologie vznikly spojením rámcových systémů z toho uživatelského hlediska
a deskripční logiky z hlediska toho backendu, z toho odvozování za nimi. Jo, protože uživatelé nemají rádi, aby měli pytel konceptů, které jsou popsané nějakými logickými podmínkami. Oni jsou rádi, když můžou vytvářet rovnou nějakou hierarchii. A jenom k tomu jsou jako doplněk ty logické podmínky a nad tím potom teprve se to nějak vylepšuje dodatečně tím odvozováním, než že by jako to bylo rovnou dezintegrované. To je jenom taková jedna drobnost ještě, potom v roce 2000 byl hodně důraz na rozsáhlá data, na webové služby, nutno získávat data z běžného webu. To asi bych přeskočil. No a to, co jsem říkal teďka v poslední době, to bych možná, jako, protože to jako je nejaktuálnější, je tlak na to, aby byly aplikace třeba jednoduché, ale aby fungovaly, což je, myslím, záslužné, že jako byla taková ta počáteční snaha mít bohaté ontologie, složité odvozovací logiky, on to nikdo nebude používat. Že jo? Jako každý se to, jednak se to nechce učit, jednak se toho bojí, že nebude rozumět tomu, co to dělá, bude to mít chyby. Takže snaha na jednoduché aplikace, které ale opravdu budou na reálných datech na webu, využít nějaké sociální sítě, včetně třeba dobrovolníků, kteří rádi si anotují svoje data a budou je sdílet s ostatními, že to má i tenhle ten aspekt. Hodně tlak na to, aby ontologie byly ontologiemi, nejenom syntaktici, že jsou v jazyce OWL, ale aby byly kvalitní, aby odpovídaly realitě, aby používaly ty konstrukce, na kterým se skutečně dá odvozovat, aby byly srozumitelné, takže hodně o tom jsem taky nemluvil. Zavádějí se třeba návrhové vzory nad ontologiemi, které podporují jejich tvorbu, zpracování neurčitosti taky. No a možná bych řekl, že teďka se odklání trošičku ten semantický web od toho biznesu, protože ty lidi z toho biznesu jsou takový opatrný a tam je, není tam tolik takových těch znalostí, které se dají dobře uchopit, takže se to vrací zase trošku klasicky k medicíně a zejména taky k biomedicíně, k genovým informacím, kde opravdu ty strukturované znalosti jsou už naakumulované a má smysl třeba je modelovat pomocí ontologií. Hodně taky ta oblast kulturního dědictví, kde je zase výhoda, že tam není tolik problémy s nějakou důvěrností informací a tak je to hodně jako veřejné. No, ještě bych se teda zmínil o vlivu do praxe nebo teda do té industriální sféry. V poslední době se rozvíjejí konference, kterým se říká Semantic Technology Conference v Americe i v Evropě, teďka bude ve Vídni, kde je snaha opravdu to dostat do těch firem, aby se o to začali zajímat, aby třeba ten Amazon opravdu ty informace o těch knihách dával do toho RDF a podobně. Jsou i výzkumné firmy, které jsou výzkumné laboratoře firem, kde se semantický web dělá, Hewlett Packard, Microsoft. V Praze je pěkná skupina lidí ze SANu, kteří zkoušejí využívat semantické technologie pro jejich sdílení informací. No a dneska, když s někým budete se bavit o semantickém webu, tak asi hodně záleží na tom, kdo to bude. Když to bude někdo, kdo k tomu má vztah, tak bude pořád ještě docela nadšený a jako ty lidi tím hodně žijí. Na druhé straně spousta lidí už to berou skoro jako nadávku nebo jako nějaké něco, od čeho se dávají ruce pryč. Myslím si, že jak ta popularita, tak ta kontroverznost nebo jako je to pohrdání je trošku nezasloužené. Ano. Obecně si myslím, že platí, že zachytit nějakou semantiku údajů může být užitečné leckde, ale je to vždycky otázka, jestli ty investice se vyplatí, jestli ta přidaná hodnota bude taková, aby to stálo za to se učit nové technologie a zavádět jako takovéhle komplikované nástroje. Takže je potřeba si velmi pečlivě zvažovat, kam se to hodí, kam ne. No a je potřeba mít uvědomovat si, že semantický web není technologie, která se prostě vymyslí, teď už teda víme, jak na to,
a nasadí se a každý může si stáhnout nějaké aplikace nebo koupit a začít okamžitě používat, že je to prostě složitá oblast se spoustou technologií, kde je potřeba vybírat, propojovat je dohromady. Takže to, že někdo říká, že po 5 letech není možnost si koupit semantickou webovní řešení, kterému bude perfektně fungovat a bude mu vyhledávat informace, které potřebuje, jako není asi úplně fair. Jo? Je to opravdu rozsáhlá výzkumná oblast, kde vzniká řada nástrojů, které teprve až se spojí opravdu dohromady efektivně, tak to bude znamenat přínos a to propojení dohromady a i to přesvědčení, že to má smysl používat a najít ty vhodné aplikace, že to je věc, která se nevyřeší za 5 let na rozdíl od prostě nějakého nového nástroje, který někdo udělá, dá ho k dispozici pro nějakou dílčí oblast. No a tohle je myslím asi poslední skoro. Co je jasné, že web tady je a bude, ten nezmizí a stále, bude tam stále více aplikací, které si nebudou moc spoléhat jenom na člověka, který jim bude pořád koukat na výsledky a spouštět nějaké nové aplikace, dodávat data, všechno posuzovat. Někde tam ta strojová semantika se bude muset zpracovávat, ať už to bude pomocí RDF a OAuth nebo pomocí něčeho jiného, něčeho třeba opravdu víc na bázi nativního XML a podobně. Ale myslím si, že ten výzkum, který se udělá, tak aspoň část z něj i v takovém případě nebude, jaksi nemusí zapadnout a že z toho bude možné dál vycházet. A myslím si, že je hodně podstatné, aby ten vývoj šel od spoda, aby vznikaly komunity, které budou něco používat. Že ze zhora už je to jaksi zabezpečené, že už jako těch návrhů jazyků a podobně vzniklo dost a že teďka je opravdu na těch jednotlivých komunitách, co začnou používat a snad ten semantický web postupně bude vznikat. No a když jsem tady, tak jako opravdu je jasné, že role zpracování přirozeného jazyka tady je velmi podstatná. Doufám, že tam bude třeba i možnost nějaké další spolupráce mezi našimi skupinami, abych nějak optimisticky uzavřel.